Jestli máš rád peníze, tak tohle video je právě pro tebe, protože v dnešním videu utratíme hromadu peněz. Na konci videa si dáme soutěž o 10 000 korun, tak se dívej až do konce, ať ti nic neunikne. Čau lidi, v dnešním videu budeme utrácet jak Malkus, ne nemáme šest firem za tři roky, ale máme tuhle máminu kreditku, kterou jsem si bez dovolení vypůjčil, když mi říkala, že jde do Kauflandu pro mlíko a že se za 24 hodin vrátí, takže máme z Humikru jenom 24 hodin utratit všechno, co na té kartě má, odebírejte se zvonečkem tento YouTube kanál, kupujte můj merch, na který máte od doby, kdy vyšlo tohle video 1% slevu na vše, ale pozor, platí to pouze 24 hodin, tak kupujte, dokud je to ve slevě. A teď by mě zajímalo, co dělají kluci, tak se na něj jdeme podívat. Lidi, hledáme tady nějaký auto, který by jsme mohli koupit za peníze Humeho mámy a našli jsme tady tohle krásný lambo v takový hezký barvě. Domčo, to ale není lambo, to je Mustang to já dobře poznám. Však se na to podívej ty mentále, to je Lambo a hotovo. A tady ho máš dokonce i v červený bajevě, ta se mi líbí nejvíc, protože kdyby jsme někoho přejeli, tak na tom autě ta krev nepůjde vidět. Mně se líbí tohle stříbrný, protože se bude dobře blízkat a všichni nám ho budou závidět. Tak rozhodnu já, protože to jsou moje prachy, teda prachy mojí mamky, ale to je jedno, lidi. Slyšel jsem, že má fyzik kreditku jeho mámy, tak jsem musel rychle přijít a dívejte, co jsme koupili. Ty bláho, oni blikají oranžově světla. To jsou blinkry ty debile. Aha. Vidi, to je fakt špica, koukejte na to. Ty jo, to je fakt hustý. A transformer, zachraňte se, kdo může. Ne, to je určitě deseptikon a všechny nás tady zabije. Echacha, to byl prank, dobře jsem vás vyprankoval. A teď už jdeme nastoupit do auta a jedeme se projet. Tak jo lidi, jsme v autě a jedeme se projet. Řídit budu já, protože nikdo z kluků si neudělal řidičák a já jsme ho aspoň měl, dokud mi ho nesebrali za porušování předpisů. Vůbec nevím, proč mi ho vzali, když jsem byl ve lambu na dálnici. Asi jsem jel moc rychle, nebo nevím. Lidi, dostali jsme hlad a tak nás napadlo, že si zajedeme do Mekáče? Už se těším. Dobrý den, McDonald České republiky, co si dáte? Dobrý den, tak pro vás. Já mám hlad, tak mi dejte dva zindry, jeden kybrík pro dva, dva twistry a dva bísmálty. A co si dáte vy, kluci? Budu vás muset přerušit, protože nic z toho, co si přejete, nevedeme. Budete si muset vybrat z tabule před vámi. Tak to jste mě teda nasrali, že nemáte to, co já chci. Napíšu vám na Google špatnou recenzi. Klidně si napište, co chcete. Hlavně už jeďte, nebo vám přijdu nakopat vaší zadnici, že si na ní celý den nesednete. Jen klid, už jedu pryč. Fizi zrychli, už vidím, jak běží za náma jedu, co můžu. Tak jsme se přemístili na letiště a tady nás už nedostane? Ehm, ehm, přesně tak, tady na nás nemůže. Tady jsme úplně v bezpečí, ale už mě to tady nebaví, čekáme tady na naše letadlo asi 6 hodin, tak se aspoň napiju mého džusu s vodkou, ať mi to rychleji utíká. Tak jdu na to, zliju se do němoty. Já si taky něco půjdu koupit, ale je to tady hrozně drahý, tak jsem rád, že to nekupuju já, ale ho máma. Lidi, máma mi před chvílí volala a ptala se, co dělám, tak jsem jí trochu zalhal, že jsem venku na pískovišti a hraju si s bábovičkama. Tak mi na to řekla, že to dělám pořád, ať si někam zajdu s kamarádama. A potom se blbě smála, že žádný nemám. Ale to je jedno s baštilami, to a my můžeme v klidu letět. Lidi... Tady je nějaká tabule a já tomu vůbec nerozumím. Tak se zeptáme Humyho, jestli to chápe. Humy, chápeš, co je na té tabuli. No jasně, že to chápu, to by nechápali jenom úplní troubové. Máš pravdu, nechápu, jak to někdo může nechápat. Hele, fizi, můžu si vůbec to pití vzít sebou do letadla, jestli ne, tak já to jdu vypít, aby jsem to nemusel vyhodit. Odebírejte kanál Parody Studio pro více takových a spoustu jiných parodií. A nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, kde dávám otázky a můžete se mě na cokoliv zeptat a my jdeme pokračovat ve videu. S klukama nás napadl takový geniální nápad, že si koupíme soukromou loď. Tak se na to těším, prý má být velká jak Titanic. Ale jako první věc si nakoupíme v obchodě protože v Mekáči se nám to nepovedlo a máme hlad. Lidi, právě tady stojíme před obchodem a jdeme si do něj něco koupit. Lidi, máme tady tyhle čipsy, normálně bych si je nekoupil, protože mi nechutnají, ale teď si je koupím, protože to platí fyzi. Vezmu si tady úplně všechny a budu s nima krmit žraloky a možná nakrmím i domču. Lidi, já si tady zase vezmu nějaký pití, protože je tady fakt vedrota. Dome, ty vůbec nemyslíš na žraloky, vezmeme tohle velký pití, protože když humidá žralokům svoje čipsy, tak pak nebudou mít žádný pití a to by se pak mohli naštvat a sníst tě a to ty nechceš. Hm lidi, přemýšlím, co tady vezmu za jídlo pro velký kluky, vezmu si asi tyhle dinosušenky, protože ty vypadají nejlíp a mohli by všem chutnat, tak je beru do košíku a můžeme jít. Fyzi, co je to za malou loďku, říkal si, že to bude velký jak Titanic. Hej ho, co kameruje bus? Baby, ty si hafo. Baby, ty si hafo. Ukazuješ věž. Já slintám jak pes. Hafo, hafo, chci mít nahoře věž. Lidi, ta voda je tak čistá, že kdo by do té vody šel na záchod, tak by to tam bylo vidět a nebylo by to zrovna super? Lidi, chytlo mě sraní a jelikož na lodi nemáme záchod, tak to budu muset udělat do vody. Tak co, Humi, jak ti jde sraní? Na jedničku vyletělo to země jak raketa SpaceX. Lidi, lidi, nacházím se pod vodou a jdu hledat Humiho tak mi pálce a a přitom žraloka. Neptejte se nás, proč je tady taková ozvěna. My to fakt nevíme. Lidi, ten výkal jsem nenašel a nechápu, proč je pod vodou ozvěna, ale to je jedno. Jdu ven, protože mám z té studené vody zmezlý pytel a štípají mě kulky? Lidi, tu tady volejbal a nikdo se nechce přidat? Ukaždej mi i to, já se přidám. Hej, vrať mi to. Chceš to, tak si proto jdi. Ne, můj míček, jdu si pro něj. Domčo, pozor, plave tam žralok, rychle pojď zpátky na loď. Lidi, už jsme se všichni vrátili domů, teda kromě domči, ať je muzem lehká. Pokud se vám takový extrémní kontent líbí, tak byste měli najít odbornou pomoc a nebo odebírat tento kanál se zvonečkem, aby vám nic neuniklo. Lajkujte a napište do komentářů F pro Domšu, někdo zvoní, to asi bude moje máma, tak jí jdu otevřít. 20 minutes later. Filipe, můžeš mi laskavě vysvětlit, proč mi volali z banky, že jsem utratila 12 milionů korun? Tak nemáš tolik žrát. Já jeden.